začínáme projekt Reach 2020, je to druhý rok, co děláme tenhle projekt, tím pádem je to první krok jakési možné tradici. Tenhle rok jsme si znovu dali cíl 500 tisíc, minulý rok jsme ho překonali o 200 tisíc dokonce, ale v žádném případě pro nás ten finanční cíl není ten cíl. Protože naším cílem je umožnit nám být opravdovými následovníky Ježíše, být následovníky jeho příkladu, kdy Ježíš sám pomáhal druhým lidem a hledal lidi, kteří byli v nouzi a kteří měli zlomené srdce a vstupoval do jejich životu s tím, co měl k dispozici. A to můžeme dělat my. Můžeme vstupovat do životu lidí kolem nás s tím, co máme k dispozici. A samozřejmě ne každý rok musí každý z nás obětovat obrovskou částku peněz. Možná, že některý rok budeme chtít dát jenom symbolicky a připojit se jako spoluúčastníci té pomoci. Nevím, jestli tohle bude tvůj rok, kdy to bude pouze symbolická pomoc, nebo jestli tohle bude tvůj rok, kdy naopak uděláš větší krok ze svojí třeba zóny bezpečí nebo ve svojí štědrosti. V každém případě tenhle rok chceme pomáhat zakládat nové církve, chceme pomáhat lidem, aby poznávali Ježíše Krista, chceme pomáhat svobodným maminkám a chceme se spojit také s ICF Movement v pomoci pro následovaným křesťanům po celém světě. Tohle je příležitost ke štědrosti, kterou děláme ze svého srdce a dobrovolně. Nemůžeme nikomu nic vnucovat, takže je to pozvání pro tebe. Jestli chceš, můžeš se k nám připojit a můžeme společně pomáhat lidem, kteří jsou kolem nás.